Ej lidi, tak jak se máte? Kamo, dneska takový vlog prostě, to jste ještě nezažil. Ne, já nevím, takže jako včera točím vlog, protože vůbec nevím proč. Jdu s Nikem do parku, snad si to dneska užijete a úplně to samý. Jak jsem říkal včera, vůbec nevím co točím, hej. Jo, takže teď jdu před Nikovou barák a užijem si to v parku a vy snad taky. Sorry, ale přijdu do kuchyně. To je takový to, když chceš jít prostě ven se bavit. A jdu do kuchyně, protože jsem si úplně stylově dal samozřejmě mobil do tašky. Abych viděl, v kolik máme sraz, kouknu se na hodiny, 42, říkám, jdu o minutu, dvě minuty později. A jakmile se kouknu do kuchyně, tak vidím tam věci, že musím vyhodit. Na hovno. Jako třídíme, no. Ten skate vzadu, to je nenapadný. Kámo, jak jsem tady byl, tak jsem dělal, jo, když jsem tady byl sám, tak jsem dělal celou dobu, jsem dělal tu naší serku, z toho, do toho vekla, co měla, víš, ne? No. Aby byla zakončená VIPem, chtěl VIPem. Kámo, fakt tři čtvrtě, čistý 30 hodiny, jsem to tady se snažil vodě. A vodil jsem to jednou na konci, a pak jsem říkal, že když to nevedu, tak nepůjdu. Takže jsme v parku. Ne. Kluku. Nikolas, hajpí. Co dělám? Trochu křivě, to je jedno. Nikolas hajpí. Jo, je to strašně navoskovaný, jak máte zvoskoval si ty tracky a takové, tak bazén je celý vosklý, celý jakoby trubka tam bazén je voska, totálně. Takže lipu ti úplně krásně, ale tam ten opo fíbl do fejký fíblu, úplně nářemný tady. Říkám, že dneska to je chill. Takže hrotíme, nevím proč jsme to v životě neskusili dřív, ale teď nás napadlo vlastně do frontbora, skočit jako kdyby pozadu jedete, no jakoby fejký bor a dotočíte to jakoby do 3-6, no. A je to mega pěkný a moc se nám to nedaří, takže tak, nevím no. Já mám druhý šroub tam už. Už je lepší, vole. Zkusíme? Tak to má být. A co k tomu dodáváš, k tomu triku? Je to dobrý. Takže teď vám ukážeme pár záběrů z toho triku. Mělo by se vám to líbit a... střih! Jo! Jsem plný debil, vole. Já nedržím poprvý vohtě a foťák v ruce, vole. A jestli tam máš tam posledný smozen, já tě zabiju. Já žiť! Kámo, už to jenom lížeš, dej to celý. On dělá jenom... to je dělá... O, já chci by dělal... Tak pojď. Zase jenom. Jo, chceš jenom položit ten rail, musíš to dát celý, vole, to nemůžeš takhle. Hlava o rail nahned, to pojď, otřes mozku zítka. To bude škrač tady. To je úplně rip. Takže tohle to bylo trochu fail. Do prd! Si ti musím uhejbat prostě, kurva. Nemusíš, já uhejbám tobě. Nevím. Nevíš. A to umím na tu stranu. Ale jo. Děkuju. Ale jo. Jo. Děkuju. Hej, vidíte toho? Kluka? Pou, pou! Já se mám otočit! Kamo, proč ne? Hrdožiš! Můžeš no. Prosím, chci tě vidět, vole. Jam tare. Chceš mě vidět? Ty fakt tare. To bylo docela horký, jo. Bylo horký jak syrup jar. Bylo horký jak syrup jar. Šmo.
To byl zrovna dobrý záběr, ty, to jako posereš. Ty jsi os na railu, ty vole. Dobrá miniatura. Nikdy se nevzdávejte. Jak hot chili syrup jar. Dobrý bong, dobrý! Pane třešničko. Tak dej třeba to z Frongoro, co jste dělali teď. Já jsem to neviděl, jako viděl, ale ne. Jako, jak si myslíte, že to trpí jako Randylem na Megarampě? Všechno stojí před tím sjezdem. A ví, že musí takhle dělat, že vole těžký trik. Ne takhle double back, že jo, to ve vzduchu nejde, ale... Chápete to? Třeba triple backflip. Vole, jako já jsem teď Ryan, jo? Ale Ryan má zlatou MFX-ku. Tak mi půjč. Já mám černý. Nevadí. To bylo moudro od Tomáše, můžeme pokračovat ve vlogu, jo. Tyhle, ty by to byl dobrý, kámo. Ale víš co? Nebylo, vole. Ty králo, to je škoda, co dobrý žáber, ty vole. Wow, wow, look at that trick, look at that move. To jsem třeba nečekal, no. Jak jsi to bongnul nahoru? You watch me what? Watch me get glass. This is close. Watch me, boom, watch me, boom. Let's see, another one, Ricky. Let's go. 3, 2, 1. Boom, watch me, boom. Nah, it's not good. Okay, go. Okay, stick. Ty vole, to bylo tak dobrý, ale. Jo, to mi to z toho přejde do toho Frontbora. Pičo. Už nemůžeš, co? Ale to je dobrý, u mě mrzne jenom jeden prstutem jenom, tak jo. Ale to je dobrý. Co si budem, jo? Ale... Hele, nikdy jsem se nebál na trik na railu víc než na double tag. Ještě front. Opo, jakoby. Jo, to je docela pohledně, 50-50. No. Se bojím, bo... Prostě hopa, pum. A tady chytá ta vodováha, se můžu koukovat tady. Vždycky, tak jedeme, jejejej, huu! Ten pták mě faní, kamo. Já bych mě zaostřelil, ale tam žádný není. Jo, tam ten! Počkej! Ptáku! Hej, ptáku! Jej! Tak. To je debil. Pau. Mašku, ohledně tyto triku, jo? Vím, že moc nedáváš. Ale abys ho tak jako viděl pořád, tak jsme si tě sem dali, protože jsi nám hrozně chyběl. Ono to vypadá jako no, ale to má být V, takže asi tak. Venceslav. Venceslav? Pomátka na Vaška, aby se vždycky zůstal s tím klasem. Vidět, co musím udělat? Fotku? No, tak pojď. Až to děláš, až tam je vidět celý Venceslav, jsem se trošku zakrýval, už je trošku... Jo. A teď, jako aby byl frér. Pokřtěl ho. No, ale to není všechno. To není všechno, to nemůžeš stínout. To nemůžeš stínout. My jsme totiž i Tomávovi nechali tadyšku malý vkazík. A to Tomáv neví, toto nám hrají. S Vaškem naše práce a myslím, že... Vejnáme! Vejnáme! Hej lidi, mě se docela líbí. Jo, ale víš, to nebyl Vašek, to byl Matěj. No já vím, no. Matěj, já jsem to neřekl. Byl to Matěj, přinesl jsem. Kdo mi to řekl teď? Nevím, já ty prostě typu, že to prostě... Vejnámi, peace. Hej lidi. Já vím, proč to byl Matěj. On si tady nechal takovou jako, takovou poznámku u toho.
Vidíte tohle, obraťte si to. Otoč to. Co je první písmenko? Nebo poslední, já nevím, co to je. M? Práce jako m. Takže vlastně Matěj. Na, Matěj. Určitě z toho poštáš Matěj. Matěj, no. Matěj. Je to tak, no, prostě. Hej, hej. Fotoshoot taky musíme. Jo, fotoshoot, tak pojď. Dobrý, stačilo. Ale tam něco hoď, ty vole. Sníh, ty vole. Jsi vjel do louky, kámo. Já vjel do louky. Ven si slabé. Ahoj, bude se nám stýskat. Jako nečekal jsem, že to dáka. Mohlo to být lepší, ale... Ne, tak je tam tohle byl prank. Já ti to zanechám. A víte, proč to byl prank? Protože pojď za mnou, jo? Můžem? Pauze! Pauze, definition! Tak jo, tohle je real serka. Tak asi ryb, ty vole. No tam to bylo mě povedný, to tady mělo tak. Já už mrznou prsty. Yes, jdem natáčet. Nějaký shot. Every to mávy! Only to mávy. He's doing shot. Hej lidi, nezapomeňte na ten nejlepší trip do Anglie. Je to prostě top, já vím, říkám to furt, ale to bude to nejvíc chill, takže... Můj skateboard bude až, jakoby já na skateu bude až v jiným videu, to samo asi nehodíme, to by bylo takový divný. Moje pocity jsou takový, že já si to sám co líbím. Unecháš si to? No to jsem taky chtěl říct, ale to je taky trapný, že to tomu šije, tak to. Ale ne, moje pocity jsou dobrý, sice jako studený, ale dobrý. Že tak no. Je to tak, decit? Ne. Tohle ne. Jedeme si svýsté! Co jsi řekl? Takže... Jedeme si svýsté! Lehni se, děj si svýsté. To má být stylový, vole. Ty vole, fiky! Ty vole! Já se na to můžu... To dám, vole. To se úplně zlidí. V těchto chvíli chce prostě přemýšlet, ne nad životem, ale prostě nad věcí. To v pohodě, víš co? Hajde. A nebo se na to úplně nejstrát! Já jsem se nějak roztočil. Tak to je zlomená noho znova, vole. Tak to je zlomený.
jsi nechtěl kutávat, ale odkutávat. Já jsem se nějak vůletky, tak. Ale já jsem se nějak, to až tam. Já jsem, Nějaký pohled. Tak jo, takže já vůbec nevím, co je a co není natočeno, snad jste se aspoň trochu pobavili. Já nevím, jako zase jsem se dostal do taky ty doby, kde mě to začíná bavit točit zase. A prostě protože je zima, takže nenatáčím moc, ale, až bude teplo a bude léto, tak teďko 2018 bude nejvíc top léto. Jako protože on to skoro dal. No a prostě bude to nejvíc top léto, jak jsem teď řekl, a prostě bude to nejvíc top léto, jak jsem teď řekl, a bude to nejvíc top léto, jak jsem teď řekl, a prostě bitch, chápeš? Woo!